Hezký den, pojďme se v tomhle krátkém videu vrátit ke kauze horního přepínače iPadu, který změnil svou funkci z původního zamykání otáčení obrazovky na vypínání zvuku. Původní myšlenka je sice pěkná, že tímhle vypínačem bude vypnout zvuk rychle a rychleji než podržením spodního tlačítka, ovšem nevždy se vše podaří. Většina aplikací na iPadu totiž, když pustíme zvuk, tohle tlačítko úplně ignoruje. Zvuk je prý vypnutý. Zapnutý. Zapnutý a vypnutý. Jak vidíte, iPad naprosto ignoruje a aplikace taky naprosto ignoruje jakékoliv nastavení tohle přepínače. Takže jediný způsob jeho zeslabení je opět podržením spodního tlačítka pro úpravu hlasitosti. Opravdu tedy nechápu, proč byla jeho funkce změněna. Poradíte?